Tak já jsem Matěj Chlupáček, režisér a producent a dneska tady v producentské pozici prezentuju film Život k sežrání, animovaný loutkový film. Tak Život k sežrání je adaptace francouzské knížky o Benovi, 13-letým klukovi, který má nějaký trable s obezitou a v momentě, kdy se ve třídě zamiluje do holky Kláry, se rozhodne se sebou něco dělat a musí si projít takovou dlouhou cestou, kdy se musí začít mít prostě rád. Já miluji animované filmy, strašně mě to baví, myslím si, že je to na rozdíl od hraných filmů jeden z mála exportních druhů kinematografie, který nás může jako země reprezentovat i v zahraničí, protože ta kvalita je ohromná toho, co tady v Čechách vzniká. A my jako Barleta, jakožto produkce, rádi experimentujeme, zkoušíme různorodý žánrový věci, takže pro nás to nebyla otázka toho, jestli se do toho pustit, ale kdy se do toho pustit, my jsme byli nadšený tím. Tak diváci v české verzi, protože těch verzí je několik a pořád přibývají a přibývají, ta hlavní je anglická, která se bude distribuovat na více místech světa, tak v té české verzi můžete slyšet samozřejmě Jirku Macháčka, můžete slyšet Martu Isovou, Kláru Melíškovou, Elišku Křenkovou, ale právě i třeba nový objev Huga Kovače, který je tou hlavní postavou Bena. Od začátku jsme se bavili o loutce, protože Kristýna, režisérka filmu, vždycky cítila, že ta loutka je vlastně jako správný výrazový a výtvarný prostředek pro to téma té obezity, velikosti, poměru a bylo to od začátku jasný. Zároveň Kristýna teda režírovala jednu povídku z třetího Fimfára, takže určitě tam je nějaká návaznost, ale tak česká loutka je tady s náma od trnky a má velký úspěch, takže to byla určitě jasná cesta. Máte určitě velkou roli v mém životě jakožto Česká televize, protože jste byli u velké většiny našich projektů v Barletě, mých režijních projektů a já si České televize strašně moc vážím jako partnera, který se nebojí chodit do různorodých českých filmů a vždycky je nějakým způsobem podpořit, takže to je strašně velká pomoc celé kinematografii. Já se určitě nejvíc těším na nového Yorgose Lanthimose a jeho Kind of Kindness, které je dneska večer. Zároveň jsem strašně zvědavý na přestříhanou verzi Kafky od Soderberga, která se jmenuje Mr. Neff, na kterou jdu za chvíli do hlavního sálu. A je tady i hromada zajímavých českých filmů, obzvlášť třeba Mord Adama Martince, film, na který se hrozně moc těším a přeju mu velký úspěch. Já mám vždycky práce, ale v poslední době jsem se o sebe začal trochu víc starat, takže plánuji několik dovolených u moře, abych si trochu odpočinul a načerpal síly na další projekty. Jsme blíž, než si myslíte. Vaše Česká televize.